Kdybych tě fanboy pozval domů, tak to tam nechoď, protože on ví, co ví. A ti, co ví, ti ví. Jo. Pokud k němu i hned půjdeš, očekávaj, že chytneš fanboyozu, neboli fanboy virus. Jo, jak jednou o tom přemýšlíš, není cesty zpět. Tak zas ten fanboy, fanboy, je to horší než poslouchat, nedá Flanders se. Fanboy, fanboy, jestli si vybral tebe, tak je s tebou konec. Věř mi, Jara mi to všechno vyprávěl, nechoď k němu, jinak si vezmeš to, co jsi neodnesl. Řeknu ti jeden příběh o tom, jak Jara si omylem vzal sukni. Myslel si, že to jsou plavky. Jo, zalíbilo se mu to tak, že od té doby to nosí. Tak zas ten fanboy, fanboy, je to horší než poslouchat, nedá Flanders se. Fanboy, fanboy, virus přišel za covidu z polských hranic. Z té doby lidi šíleli, tak prosím už stop, covid už není nějakou dobu. Jako nevím, nosit sukně na veřejnosti, dělat, že za sebe holku, to chce asi cool, i když je prej nemáš. Jako představa si hledat si holku a zjistíš, že je to fanboy, tak to GG.